Paní Šilerová psala minulý týden, že lednová inflace z měsíce na měsíc o 6%, meziroční inflace je 17,5%, elektřina oproti prosinci plus 140%, vodné stočné 16,3%, teplo, teplá voda o 23%. A co na to vláda? Pan Stanura z ODS. No, zrušil protiinflační dluhopisy, kterými jsme se mohli chránit proti inflaci. To zrušil hned, jak nastoupil do vlády před rokem a půl nebo před dvěma lety. A dneska chystá zrušení podpory státního spoření. A dokonce mluví o tom, že se bude zvyšovat DPH. Mezi tím, co v jiných zemích třeba snižují DPH na potraviny nebo léky, na ty základní věci pro ty nejchučší, tak u nás se o tomto neuvažuje a uvažuje se o tom, že se bude DPH zvyšovat. Ze včerejška zpráva uteklo do médií, že se má opravdu zvyšovat odchod do důchodu. Dnešní padesátníci mají do penze v 66 letech, čtyřicátníci v 67 a lidé, kteří jsou dneska 34 a méně, tak dokonce v 68 letech. Takže já v 37 letech bych měl jít do důchodu v 67 přesně za 30 let.